Vážení rodiče, přátelé a milí hosté, srdečně vás vítáme na dnešním slavnostním koncertu naší dětské scholy. Obvykle zpíváme nahoře na kůru, kde nás nikdo nevidí, takže tohle je pro nás velká změna. Dnes nás nejen uslyšíte, ale i uvidíte. A pokud si všimnete, že se nám trošku třesou kolena, je to jen proto, že jsme plní radosti a trochu nezvyklí stát před tolika lidmi. Budeme se snažit zpívat co nejlépe, ale pokud náhodou zazní něco neplánovaného, je to jen náš speciální scholový efekt. A když už jsme dnes v kostele všech svatých, nesmíme zapomenout, že dnes slavíme i svátek svatého Václava, patrona naší země a symbol české státnosti. Věříme, že se dnes na nás dívá a modlí se, aby náš zpěv přinášel radost a naději. Svatý Václav nám ukazuje, jak je důležité spojit se v lásce a úctě k našim tradicím. A tak doufáme, že se přimluví, aby nám to ladilo. A svatá Cecílie, patronka hudebníků, nás podpoří, aby nám rykus neutíkal. A když se náhodou ztratila nějaká notička, svatý Antonín je rychle najde. S takovým týmem zádech se snad nemusíme bát, že něco zaspíváme špatně. A pokud přece jen ano, věříme, že se svatí na nás budou dívat s úsměvem, protože i radost hudby se počítá. Děkujeme vám, že jste přišli a přejeme vám krásný hudební zážitek. Naše dětská schola, tak jak ji vidíte,
Vznikla v září před 2 lety, ale nebylo to jako blesk z čistého nebe. Rytmické písně s nadšením zpívali už 2 generace před nimi. Vždy to bylo v takových vlnách, po období nadšení nastal útlum. První období bylo přibližně od poloviny 60. let, kdy hronovská kytarovka pilně nacvičovala doprovodně mší svatých pod vedením Jana Filipa, později vedoucího skupiny Kantoři. Do této vlny patřili třeba mí rodiče a jejich vrstevníci. Další vlna přišla koncem 80. let se změnou režimu a s uvolněním společenských poměrů a byly to hlavně děti původních zpěváků. Scholu a nakonec i celé společenství mládeže řídili především Hajní, Vlachovi, Vítovi či Jeřábkovi. Do této scholy jsem naskočil i já jako nejmladší, později při dalším omlazování jsem už písně připravoval sám. Od té doby až dosud se tu s menšími pauzami zpívaly rytmické písně stále, především o sobotních vších, ať už pod vedením paní Hany Perlé, nebo tady Gabiny, nebo Míry Špeldy, který v té době řídil také Bechu. Ale i tato generace měla časem jiné povinnosti a rytmickým mší bylo v Hronově pomálu. Proto nyní, když se nám to objevila velká skupina zpěvuchtivých dětí, nebylo nad čím váhat. A jsou to přirozeně zase z velké části dětí zpěváků z té předchozí vlny. Nyní se přibližují svému snu, že jednou budou mít vlastní skupinu a hudebně doprovodí třeba i velké diecézní akce pro mládež. Proč se dávat malé cíle, že jo? Jsme rádi, že jim můžeme na této cestě pomoci. Zatímco doba porevoluční byla plná euforie, vše šlo jakoby lehce, do všeho jsme šli s nadšením a všeobecnou podporou. Teď jsou trošku jiné časy. Děti mají spoustu nejrůznějších jiných aktivit a možností trávení volného času. Je tedy pěkné, že s námi pravidelně chodí do kostela zpívat. Proto si teď velmi vážíme podpory rodičů a schovívavosti ze strany farníků. Ale pojďme k další písničce. V dnešní době si uvědomujeme, jak křehký může být náš život a svět kolem nás. V naší zemi jsme nedávno prožili povodně, které zasáhly mnohé rodiny a domovy. Možná i někteří z vás byli přímo postiženi nebo znáte někoho, koho tato situace zasáhla. V takových chvílích si uvědomujeme, jak důležité je stát při sobě, vzájemně si pomáhat a hledat naději v těžkostech. Píseň, kterou teď děti zaspívají, nám připomíná, že i když procházíme náročnými obdobími, Bůh je stále s námi a jeho sláva a přítomnost nás provází. Pro ty, kteří v Boha nevěří, může být tato píseň vyjádřením naděje a důvěry. V lepší dny a připomínkou, že nejsme sami, máme jeden druhého. Každý tón a každé slovo této písně je vyjádřením dětské radosti a víry, která nás může povzbudit, abychom hleděli dopředu s nadějí. Věřím, že dnešní zpěv přinese trochu světla a klidu do vašich srdcí a že společně zvládneme jakékoliv těžkosti, které přijdou. Yeah.
Naše dětská škola není příliš výběrová záležitost. Zpívat mohou přijít děti z našich farností už od 3. třídy. Účast na zkouškách ani vystoupeních není povinná, ale tak trošku se předpokládá. Takže milí zájemci o členství v naší škole, vítáme vás otevřenou náručí. Žádné přijímací zkoušky nekonáme. Vítá je každý, kdo umí číst, chvíli rovně postát a má alespoň trošku nadšení pro zpěv. A jak vidíte, nemusíte mít žádný strach. I když si někdy vymyslíte vlastní tón nebo přidáte něco navíc, my tomu říkáme umělecký projev. A pamatujte, že každý velký zpěvák měl svůj začátek a někteří z nás začínají zpívat dokonce ve sprše. Přijďte, rádi vás uvidíme. Většina z našich dětí navštěvuje Hronovskou nebo Polickou základní uměleckou školu. Tímto moc děkujeme jejich učitelům hudby. Jejich trpělivost, odborné vedení a nadšení jsou pro děti velkou inspirací. Díky nim mohou děti nejen vylepšovat své hlasy a hudební dovednosti, ale také získávají cenné hodnoty, jako jsou disciplína, týmová spolupráce a radost hudby. Dnešní večer je tedy odrazem jejich práce a péče. Další píseň nese název Marián a pochází z dílny hradecké skupiny Učedníci. Rádi bychom věnovali několik slov také našemu milému panu faráři Janu Kunerkovi, který je dnes mezi námi. Děkujeme vám, Otče, za vaši neúnavnou službu a péči o naši farnost, za duchovní vedení, podporu a za všechny modlitby, které nám věnujete. Díky vaší práci a nasazení je naše farnost místem, kde se můžeme scházet nejen při bohoslužbách, ale i při takovýchto krásných událostech, jako je dnešní koncert. Vaše láska k Bohu i k lidem je pro nás všechny velkou inspirací. Děkujeme vám za vaši přítomnost, podporu a péči, kterou věnujete všem členům naší farnosti, malým i velkým. Zelený promen
Dnešní večer je nejen oslavou hudby a víry, ale také připomínkou toho, co znamená být součástí společenství. Farnost je místem, kde se setkáváme nejen při bohoslužbách, ale i v každodenních radostech a starostech. Je to místo, kde si můžeme být oporou, kde můžeme společně sdílet své dary, talenty, ale i své slabosti. Možná někdy cítíme, že věci nejdou tak, jak bychom si přáli. Někdy v sobě možná neseme zklamání nebo pocity, které nám brání otevřít se druhým. Ale dnešní večer nám připomíná, že společná radost a spolupráce mohou být cestou k překonání zahořklosti a k obnovení vztahu. Stejně jako děti dnes zpívají s radostí a otevřeným srdcem, i my bychom se měli snažit přenášet tuto radost a otevřenost do našich vztahů ve farnosti. Připojujeme se tedy s výzvou, abychom se všichni pokusili vnímat farnost jako místo, kde můžeme společně růst, kde můžeme nalézat radost nejen z velkých věcí, ale i z malých gest, spolupráce a porozumění. Ať nám dnešní hudba připomene, že každý z nás je důležitý a že společenství, že si vzájemně pomáháme a radujeme se z přítomnosti jeden druhého, je tím pravým místem, kde můžeme nalézt pokoj a radost ze života. Následuje písnička Blízkost tvé tváře. A je to písnička od kapely Chapela. Rádi bychom dnes večer také věnovali pár slov našim starším členům společenství a těm, kteří procházejí nemocí nebo jinými těžkostmi.
Všichni víme, že život někdy přináší obtížné chvíle, stáří, nemoc či ztráty, mohou být zdrojem bolesti, které člověka tíží a někdy ho může vést až k pocitům hořkosti nebo osamělosti. Ale i v těchto chvílích je důležité si připomenout, že každý z nás má svou hodnotu a místo v tomto světě. Vaše moudrost, vaše životní zkušenosti a váš příběh jsou nesmírně cenné, i když možná nemůžete aktivně přispívat tak, jak byste si přáli. Vaše přítomnost mezi námi je darem, který obohacuje celou naši farnost. Modlitby, které věnujete za druhé, vaše laskavost a milosrdenství jsou neocenitelné. Každý věk a každá situace v životě má svůj smysl a hodnotu. Chceme vás povzbudit, abyste věděli, že na vás záleží, že i když čelíte těžkostem, stále můžete nalézt radost, ať už v malé věci, úsměvu bližního, nebo v tichu a modlitbě. Farnost je místem, kde si máme být oporou a my stojíme při vás, jako součást jedné velké rodiny. Ať vám dnešní zpěv dětí přinese trošku světla a naděje do vašich srdcí. Bůh je s námi ve všech fázích života, v radosti i bolestech. A jeho láska k vám je neochvějná a trvalá. Následující píseň Korunovaná hvězdami je oslavou Panny Marie, často zobrazovaná jako královna nebes, korunovaná hvězdami. Připomíná nám její roli ochránkyně a průvodkyně, která se za nás přimlouvá a přináší naději.
Naše schola doprovází vše svaté obvykle dvakrát do měsíce. Jednou vši sobotní a jednu nedělní. Zkoušíme také jednou až dvakrát do měsíce. Až dosud to tedy znamenalo každý měsíc dětmi nacvičit 6 nových písní, které předtím často nikdy neslyšeli. Proto je pro mě úplně neuvěřitelné, jak jsou děti šikovné. Když po jedné zkoušce podají na vyšší výkon, jako by písničky trénovali už měsíce dopředu. Opravdu před nimi jsme tam. A musím se vám přiznat, že samotné zkoušky bývají také zážitkem. Víte, když máte partu dětí, které zkouší zpívat a hrát, nikdy není nouze o zábavu. Jedna polovina dětí se soustředí na zpěv, zatímco ta druhá polovina objevuje, kolik různých zvuků dokážou vydat veškeré předměty v jejich dosahu. A co je ještě zajímavější, kdykoliv přišla ta nejobtížnější část skladby, jako na poval se někdo naléhavě potřeboval odskočit. Takže dnešní koncert je nejen důkazem hudebního umu, ale i vítězstvím nad gravitací, protože udržet je všechny na místě byl občas zázrak. No a popisovat naše peripetie s laděním by vydalo na samostatnou přednášku. Říká se, že když se spojí housle, kytara, klarinet a trubka, vznikne krásná harmonie. Na našich zkouškách to ale občas mělo spíše jako boj mezi nástroji o to, kdo si prosadí svou. Takže pokud dnes uslyšíte něco, co zní trošku jinak, nebojte. Možná je to jen naše vlastní kreativní verze symfonie. A nebo se nástroje prostě rozhodli zůstat každý v jiném časovém pásmu.
bych se s vámi rád podělil o zážitek z našich zkoušek s kachonem. Kachon je skvělý nástroj. Vypadá to, že je to jen obyčejná bedínka, ale kdo by tušil, kolik způsobů existuje, jak na ní nehrát správně. Jednou jsem si dokonce nebyl jistý, jestli náš hráč na kachon zkouší hudbu nebo sestavuje nový nábytek z IKEA. Tak to znělo. Nejlepší ale je, že kdyby někdo omylem do kachonu kopnul, pořád to může vypadat jako součást teku. A aby fankovi nepřivítil. Když přijde vystoupení, většinou času bubnuje na výbornou. A na to, že je na kachon úplný samouk, je jeho výkon hodný obdivu. Následující píseň vypráví o okamžiku, kdy Marie Magdaléna přichází k hrobu svého učitele Ježíše. Je to chvíle plná smutku a zmatku, kdy vše vypadá beznadějně. Ale právě v tomto okamžiku se stane něco nečekaného. Kámen před hrobem je uvolený a hrob prázdný. Když Marie potká Ježíše, který vstal z mrtvých, uklidnil jí slovy. Neboj se, Marie, jsem to já, tvůj mistr a pán. Já jsem právě pro tebe vstal a pro tebe umíral. Tato slova přinášejí naději a poselství, že i v těch nejtemnějších chvílích může přijít světlo a naděje pro každého z nás. Poslechněte si tedy píseň Marie Magdaléna od skupiny Adorare.
já jsem pro tebe vstal, pro tebe umírám. Neboj se, Marie, jsem to já, tvůj mistr a pán. Neboj se, Marie, já jsem pro tebe vstal, pro tebe umírám. Nyní je na řadě píseň Mana od skupiny Učedníci. Víte, co je to mana? V biblickém kontextu je mana pokrm, který Bůh poskytl Izraelitům během jejich putování pouští po vysvobození z egyptského otroctví. Bůh sesílal manu na zem každé ráno a byla jejich jedinou obživou po celou dobu jejich 40letého putování. Izraelité ji nacházeli na povrchu půdy jako drobná bílá zemíčka, která popisovali jako bílé semeno koriandru s chutí medového koláče. Mána se stala symbolem boží péče a výživy pro svůj lid. V Biblii je mana později často interpretována jako předobraz Ježíše Krista, který je také nazýván chlebem života. Přichází tedy mana. Thank you.
Život dětí ve farnosti je jedinečný a krásný. Děti jsou nejen budoucností naší církve, ale i jejich živým přítomným jádrem. V jejich jednoduchosti, upřímnosti a radosti se zrcadlí to, co bychom si i my dospělí měli neustále připomínat. Víra není jen o velkých slovech a složitých úvahách, ale o čistém srdci, otevřenosti a důvěře v Boha. Děti ve farnosti vytváří živé společenství. Jejich přítomnost při bohoslužbách, modlitbách a různých aktivitách nás všechny obohacuje. Setkávání se nejen kvůli zpěvu, ale také proto, aby spolu sdíleli radost, učili se vzájemné úctě a podpoře a aby rostli v lásce k bližnímu. V dnešním světě je důležité, aby děti nacházely místo, kde mohou nejen rozvíjet své talenty, ale také budovat pevné základy své víry. Farnost a její společenství jim dává možnost poznávat Boha skrze zážitky, společenství přátel a příklad nás dospělých. Dětský zpěv, který dnes slyšíte, je krásným výrazem jejich vnitřního světa a jejich lásky k Bohu. Věřím, že tato setkání v rámci školy nejsou jen o hudbě, ale o něčem mnohem hlubším, o vytváření vztahu s Bohem a bližními, o rozvíjení duchovních hodnot a o učení se, jak žít víru v každodenním životě. Každý tón a každé slovo, které děti zpívají, je projevem radosti, kterou přináší život víry a společenství. Nyní vám zaspíváme píseň, hojně užívanou při adoracích a večerech chvál. Jmenuje se Zdej jsem, chci tě chválit. Thank you.
teď ještě jedna drobnost. Možná znáte píseň, kterou dnes budeme zpívat. Její slova jsou: kéž se v našich domech tančí. No, pravda je, že se u nás doma opravdu tančilo. A ne úplně tak, jak byste čekali. Naše protějšky, manželky, manželé a rodiny spíš rostly z toho, že nebyl oběd, nestihl se nákup, zkouška trvala déle než měla a doma zůstalo spousta věcí neopravených. A když se blížila neděle, manželé dokonce museli tančit kolem klopny, aby vůbec nějaký oběd byl. Takže bychom chtěli speciálně poděkovat našim drahým protějškům za jejich trpělivost, podporu a za to, že nám umožnili věnovat se hudbě. I když to znamenalo občas trochu hladu nebo neopravený kohoutek. Bez vás by to nebylo možné a dnes vám za to chceme poděkovat. Chceme poděkovat hudbou, která doufejme všechny ty nedělní obědy vynahradí. Následuje píseň Ježíš dává novou píseň našim rtům. A tentokrát to bude něco jako čardář na akordeon. Pokud máte chuť si zatančit, klidně se přidejte, protože je radost je modlitbou. A jestli nás Ježíš naučil něco nového, tak je to radovat se všemi možnými způsoby. Takže připravte se, protože teď to trošku roztočíme. Ježíš dá novou píseň,
Teď se s vámi podělíme o jednu velmi speciální píseň, která se nazývá We Are One Body, nebo v češtině Všichni jsme jedno tělo. Tato hymna byla poprvé zaspívána během Světového dne mládeže v Denveru v roce 1993 a od té doby si našla cestu do srdcí mnoha lidí po celém světě. Pamatujete si rok 1993? To byl ten čas, když se mě jako 12letému klukovi o internetu a mobilech ani nesnilo. Každý telefon měl drát, televize měl jen pár kanálů a když jste si chtěli poslechnout oblíbenou píseň, museli jste čekat, až ji zahrají v rádiu, nebo si ji nahrát na kazetu. A věřte mi, ty kazety se zasekávaly a zamotávaly přehrávači častěji, než bychom chtěli přiznat. Ale i tak se v roce 1993 svět spojil ve Světových dnech mládeže v Denveru a vznikla tato krásná hymna, kterou vám teď zaspíváme. Světové dny mládeže jsou mezinárodní události organizované katolickou církví, kde se mladí lidé z různých koutů světa scházejí, aby společně oslavili víru, sdíleli zážitky a posílili své vztahy s Bohem a ostatními. Tyto dny jsou plné modliteb, hudby, přednášek a vzájemné podpory a tato píseň dokonale vyjadřuje myšlenku jednoty, lásky a vzájemné pomoci. Text hymny nám připomíná, že jako křesťané jsme spojeni jako jedno tělo a každý z nás má svou důležitou roli. Vyzývá nás, abychom se navzájem podporovali, slyšeli bolesti druhých a byli si odporou. Teď se tedy společně naladíme na tuto krásnou píseň, která je povzbudivá a motivující a doufám, že se dotkne i vašich srdcí. We
naše trumpetistka možná není největší, ale zvuk její trubky rozhodně ano. Když začne hrát, nikdo nepochybuje, že jsme v plné síle. I kdybychom zpívali potichu jako myšky, ono nás vždycky dokáže pozvednout až ke stropu. Dokonce i když výjimečně zazní trubka jako lehce naklazený slon, pořád nám to zní krásně. Jak už jsem zmínil v úvodu koncertu, děti, alespoň tedy některé, už dříve chtěli vytvořit vlastní hudební skupinu. To byl vlastně jeden z hlavních impulzů založení Scholy, aby viděli, že vůbec není jednoduché se naladit na stejnou vlnu a tón, upozadit vlastní choutky po sebeprosazení a obětovat se pro souhru celého sboru. Dnes je to pro ně opravdu významný den, protože naše úžasné děti se vám poprvé představí samostatně, bez pomoci dospělých. Teď nám mohou ukázat, jak daleko došli na své cestě. Zaspívají nám píseň s podobenstvím o rozsévači. Tato píseň byla vůbec první, kterou jsme s dětmi předloni nacvičili. A stále je mezi nimi také nejoblíbenější. Kdykoliv jsme v koncích s výběrem písní, někdo z nich vykřikne rozsévač. Příběh o rozsévači nám ukazuje, jak je důležité, aby Boží slovo padlo na dobrou půdu. A dnes to bude šance našich dětí ukázat, že jsou tou dobrou půdou, která roste a nenechá se ničím odradit. A pamatujte, děti, pokud se vám při zpěvu zamotá jazyk, klidně improvizujte. Můžete přidat pár vlastních veršů nebo si z toho udělat legraci. Vždyť i Ježíš měl smysl pro humor. I když rozdával semena, určitě se občas zasmál, když mu některá spadla na tvrdou půdu. Takže teď s velkým potleskem přivítejme naše skvělé umělce. Těšíme se na to, co nám předvedou, a pamatujte, děti, jste tady pro radost a víru, to je to nejdůležitější. Thank you.
Vím to, že? Vážení přátelé, dostáváme se k závěru našeho dnešního koncertu. Rádi bychom vám ještě jednou poděkovali za vaši přítomnost a podporu. Doufáme, že vám dnešní večer přinesl radost a uklidnění do dnešní uspěchané doby. Zpěv dětí nás všechny může inspirovat k tomu, abychom si více všímali krásy a radostí, kterou můžeme najít v jednoduchých každodenních věcech. Děkuji Gávině, že se mnou ochotně vede tuto báječnou schodu, i když to často není úplně jednoduché. Děkujeme našemu hostu Karlu Martincovi, že nám pomohl vylepšit celkový zvuk basovou kytarou. Děkujeme našim malým zpěvákům za jejich úžasné výkony. Děkujeme také všem rodičům za podporu a vedení dětí. A samozřejmě děkujeme také našemu panu faráři za to, že nám poskytl tento krásný prostor. A než se úplně rozejdeme do svých domovů, chtěli bychom se dotknout jednoho tématu. Vstupné na dnešní koncert je dobrovolné a pokud byste nám rádi přispěli, velmi bychom si toho vážili. Vaše příspěvky nám pomohou nakoupit zvukovou aparaturu, abychom mohli naše budoucí koncerty a hudební doprovod při mši svaté zlepšit. Chceme, aby zvuk byl takový, jaký si zasloužíte. A ne jako naše přírodní hlasy, které se občas rozhodnou udělat vlastní verzi karaoke. Takže pokud máte chuť přispět, děláte nám tím velkou radost, a nejen nám, ale vlastně i sami sobě. Je tam pokladnička, která tam, když jste přicházeli, vůbec nebyla, je tam v prostředku. A je napsána dobrovolné vstupné. My se omlouváme, že jsme to nestihli včas. Tak, děkujeme vám a teď si pojďte představit poslední píseň. Pojďme. Jmenuje se Kéž se v našich domech tančí. Autorem je Ruben Borger. Ještě jednou všem velké díky, budeme se těšit zase někdy příště. Kéž se v našich domech tančí, kéž radost v ulicích, kéž se naše srdce snáší, motivátě pálí z horských šípů, probudoví naše chvála, důvězí. Písně výků
moc děkujeme a zaspíváme tedy ještě jednu písničku. Budeme rádi, když se zaspíváte s námi. Není úplně neznámá. Všechno díky a krásný večer.